Zdravím všechny holky a kluky, já jsem Legoman TV. A dneska tady máme další video z Jurassic Tycoon. Tamhle můžete vidět. Ano, bohužel jsem mimo kameru si našetřil trošku víc penízku, jak tady můžete vidět. A tamhle jsem postavil budovu, v který vůbec není co je. Stala mě 100 000 a jde upgradenout tady za 300 000. Takže se na ní dá kouknout tady s naším ATVčkem. Jinak jsem fakt nic mimo kameru nekupoval, nedělal. Jenom jsem vlastně koupil tady to a našetřil si víc peněz. Takže já si tady otevřu cestu. Bum. Aha, a to. A jedeme. Jedeme se tam kouknout. Nechápu, proč je to mimo park a vůbec není k čemu ta budova je nebo bude. Takže uvidíme. Všechno uvidíme. Hele, taky jste viděli to, co já? Moment, co to dohá je? To je hustá jeskyně tohle. Celkem zajímavý. Počkejte, otočíme si to. Funguje to. Nice. Jak se to vždycky urovná úplně. To je libová bugy na tohle. No nic. Jedeme tam. Tamhle je ta socha Tyrannosaura Rex, se to nechápu, proč je tam, asi kvůli zkrášlení, a fakt nevím. Ježkovi oči, tyjo, no pojď, no, dobrý. OK, tady krásně socha, to jsem taky neviděl zblízka. Lol, ten ocas, to je zajímavý, hodně. Tohle to je ten dům za těch 100 000. Wow. Nice. OK, to vypadá jako, že náš dům. To je Xbox? LOL. Ne, to je, já nevím, to. Hej, LOL, to je od Apple bez tak, víte co? To je počítač od Apple. Oh shit, big záchod. Ono je to větší než já. Ach jo. Tohle to je zajímavý zrcadlo, hele. A sprcha funguje. Nefunguje, škoda. Jsem čekal, že bude fukovat, ale tak ne. Co je tady? Wow, postel. No a pryč chci. A jinak je východ. A takže tady je pak za 300 000 ta nová verze, která se zvětší ten dům. OK. No, já to teda nebudu zdržovat a jdeme se věnovat dnešku, co chci vůbec dělat. Chci nachytat co nejvíc dinosaurů a hlavně chci postavit. No, do prkeny. OK. Já jedu. No nic, chci teda nachytat co nejvíc dinosaurů. Uvidíme, kolik toho zvládneme postavit, ale pojedeme jakoby od té nejnižší ceny, co je tady za nejníž, takže asi těch 90, ne 70 tisíc dáme. A to. Což je to? Bui VI Vehing Area. OK, zavřeme si tady, zavřeme. A to, dáme si reset ATV a jdeme zkoumat, co se sem přidala. Vůbec nevím. Takže 3, 2, 1, boom. OK, tady, hej, to je libový, jak se to sem přidá. Tady můžeme vidět, co to teda je. Je to nějaký, nevím, stalo mě to 70 000, to není zas tak moc, ale. Jo, moment! Bui, ta, jakoby, prostě vyhlížecí area, prostě, že vidíte, prostě, co se okolo děje a prostě něco jako rozhledna, no. OK, teď si koupíme, to by mělo být něco na to, jako na ty, na to ohradiště. Vůbec nevím, ale jdeme na to. OK, koupil jsem to a ano, měl jsem, nebo neměl jsem pravdu. Ale já tuším, že jo, že tohle to tady nebylo, tohle to. Počkejte, já se jdu ještě kouknout jinam teda. Takhle si dáme pohled. Tady nic ne. Ale přeci jenom tady. Tady vidíte, tak. Já prostě vůbec něco kupuju, že jo? Já vždycky něco koupil, nevím co. Tyho, za těch 120 000 to je. Tak to bude mega tohle si koupit. To bude hodně velká koule.
To je vlastně koule pro ty, že jo, pro ty lítací, ty pterodaktyle. OK, máme tady vlastní ohradu pro bezpečnost. To se mi celkem líbí, ale nelíbí se mi to, protože tam bude trvat díl cesta. What the fuck? To si děláte srandu? Tak jako já to musím celý obejít, tak proč je tady ta ohrada? To nechápu. To vůbec nechápu tohle. Tak jo. Jo, dobrý, funguje to. Funguje to tady projít. Wow, 21 tisíc. OK, máme zase 115 134. Já teda jdu. Hej, lol, takhle přeparkurujem to. Že by? Jo. Takže já to tady koupíme poslední věc, který máme a půjdeme už lovit dinosaury, že jo? Možná, že bych chtěl chytit toho vodního, ale to bych potřeboval nějakou tu vodní klec. Tohleto. Tak koupíme, máme 130. Já bych koupil tu kouli, hej. Takže 3, 2, 1, boom. Wow, kamarádi. Tak to je jiný level a jiný dveře jako. Wow, kamarádi. Oh shit, tak to je trošku větší level tohle, to se mi líbí, ale hodně. To je vlastně pro ty pterodaktyle. Je tady něco? Není. Ale jako, to jo, dobrý animace to má to, jako, že celkem ten autor tady toho, tak si s tím fakt uměl vyhrát podle filmu. Což se mi líbí, protože já tady ten film mám rád. A je to fakt krutý, tyjo, takže jako hustý. OK, takže teďka to celkem mění plány, protože máme klec pro pterodaktyly. Takže bych jel na nějaký kopec a pokusil bych se ulovit celkem velkýho dinosaura. Pterodaktyl to je hodně velký dinosaurus. Takže jedeme. 120 tisíc to jen tak nemáte, že jo. A hlavně čím víc dinosaurů, tak tím víc peněz. No do prkení. Ale no tak. Vystup, ne. Vidíte ty nohy? Já jsem pod mapou. Asi budeme muset udělat tohle. Si ze mě děláš srandu kvůli takový... Jo, jasně, ono se to otočí, až když umřu. Ono to funguje, až když umřu, to otočení. To je super. Takže rychle bereme pistol a bereme darty. Rychle takhle vybereme ještě prachy a jdeme. Rychle. Zase to tady přeobsnáme, takhle parkour. Parkour v Robloxu. Bychom taky mohli natočit. Jo, ale jinak lidi, nečekejte nebo nebojte se, že tady na tom kanále budou jenom takhle každý den vydal z Robloxu, jako takhle, to fakt ne, to ne. Mám připravený věci, co chci natáčet, co doufám, že vás budou bavit. A uvidíme, no. Tamhle už vidím v dálce fakt jako dinosaura nějakýho, sice nevím, co to je. Ale je tam nějaký zelený. Lidičky, právě jsem narazil na druhýho krále. Ne. No, kašlem na to, budeme chodit pěší. Lidi, druhý král dinosaurů. Spinosaurus. Kamarádi, to je velká mrcha. OK. Ne, tak to ne. To je na mě velký level, fuj. Počkej, můžu ho točit pod vodou? Ne, nemůžu. Tak ale k čemu tady ty auta jsou, když neumějí jezdit na vodě? Ach jo. OK, dáme teleport to park. A reset ATV. Protože bez toho auta to nejde, hej. Ale jo, já se tady nemusím... Já jsem ale blbej. Já se tady nemusím vlastně to, že jo. Já tady stačí, když to... Když... Jakoby... Jak se to jmenuje? Tady stačí, když prostě dám teleport to park, jo. Fuj, hej, ale já se lekám.
Jako vy čučte, vy za tím dinosaurem jdete a on po vás najednou vyjede a vy to nečekáte, tak se ho leknete. Jako já jsem si říkal z hororových her, že se lekám, jo, takže... Pojedeme stejnou cestou, ale nepojedeme za tím spinosaurem, který se mi celkem líbí, škoda, že ani nemám klec. Co to je vůbec za klec? To bude nějaká velká klec. Možná tohle. OK, lidi. Trošku lol. Mamka mi přinesla zmrzlinu. Ach jo. Já prostě říkám, ne, nelez do pokoje. A ona mamka přijde, takhle jak rebel. A máš zmrzlinu. Jam. To je dobrá zmrzlina. OK, budeme to brát jako srandu. Takový rebel, no. Škoda, že tady nemám zámek, abych se zamykal, co? Ale nic, já se budu vědovat dál. A tamhle máme pterodaktyla. Jestli ho zabiju. Jo, máme. Jo, máme to. Máme to. Ne lidi, jakože bych byl línej to vystřihnout, ale tohle to nemá cenu, když vám něco říkám a najednou sem někdo přijde prostě. Chápete? Budeme to dělat jakože srandu. Jako brát jakože srandu. Je, dinosauři. Ne. Poslední náboj. Boom. Ne, já nemám na to klec, na toho dinosaura. Jako to elektrizuje, ne? Teleportu park dáme. Přitom si tady sním zmrzku. Šest za 5 000. Dáme si reset ATV. Dneska bohužel nejsem zas až tak jakože nějak srandovní nebo to, protože přece jenom je lepší, když jsem doma úplně sám. OK, boom. Páni, ty seš obr. Mě zajímalo, jak vypadá s roztaženýma křídlama, to asi tady nebude. Ty vole, on je velký jak nějaká žirafa. No lol. OK lidi, bohužel asi už nezbývá čas, ale já se tady s váma loučím, bohužel nebylo to video, který jsem původně chtěl natočit, ale já se tady s váma loučím, zanechte like, odběr, koment a čau.